Tak trenére, gratuluji k vítězství. Jak se ve vašich očích to vítězství zrodilo? A tak my sme dobre bojovali, dobrá defenzíva bola, premieniali sme niektoré šance, čo sme mali v prvom polčase. Dá sa povedať, polčas bol 3-0, tak sme sa iba zamerali na dobrú defenzívu a proste druhý polčas sme už iba dohrali. Rozhodla ta 10. minuta, respektive 9., kdy Benago nedalo tutovku. A zároveň v 10. a v 11. minutě vystarali během 10 vteřin 2 góly. Jak jste tu situaci vnímal vy a jak jste ji viděl? No tak ten zápas bol, dá sa povedať, vyrovnaný, tak ako Benago, tak aj my sme mali niekoľko šancí, ale Benago malo tú tutovku, nedalo. Možno ten zápas by sa inak vyvíjal. My hneď zároveň na to sme odskočili na 2 góly a na 3. Dali sme vlastne 2 góly po sebe a dá sa povedať, bol zápas nejakým spôsobom rozhodnutý. Vypadalo to, že Gabriel Rik neměl problém s přemotivováním, nakonec mu to utkání vyšlo a vrátil se do Zruče velkým stylem. A tak určite, myslím si, že Gabo je už skúsený hráč a proste som upozorňoval hráčov, aby neboli premotivovaní, aby proste sa sústredili na svoj výkon a proste aby to predali do toho celého týmu a aby sme vyhrali tu dneska. Vrátili jste se na druhé místo, bude to teď vaše priorita udržet až do konce základní části? Ja si myslím, že nie. My nemáme prioritu sa udržať na druhom mieste. My chceme hrať každý zápas a každý zápas chceme hrať tak, aby sme vyhrali alebo aby sme hrali dobre, aby sme sa priblížili do play-off takým spôsobom, aby sme potom v semifinále alebo štvrťfinále natrafili na takého supera, aby sme prešli a vlastne pre nás je cieľ, aby sme vlastne v tom semifinále alebo v štvrťfinále prešli cez tých superov. Gabo, po dlouhé době se vrátil do Zruče, tentokrát jako soupeř Benaga. Jaký byl ten comeback? Tak vyšiel mi vynikajúco, ale bola trema na začiatku. Bolo to pre mňa špecifické, ale nakoniec všetko dobre dopadlo pre nás, takže super, som spokojný. Neměl si problém s přemotivováním? Cestou tu som nad tým rozmýšľal, ale tréner ako vravel, že nemám byť premotivovaný, takže všetko v pohode. Co se tam odehrálo v té 10., respektive 11. minutě, kdy jste za 10 vteřin dali 2 góly, na který si ty osobně nahrál? Ten prvý gól sa mi zdá, že bol protipohyb pivota Buršíka. Nejak to tam trafil, neviem, nevidel som. A druhý som vypichol na polke a do prázdnej sme dali gól, takže dobre. Dal si 2 góly, na tobě bylo vidět celý zápas, že asi chceš dát Benagu gól. Ulevilo se ti pak, když tam ten jeden dostal? Určite. Ako náhle sme vyhrávali 2-0, tak sa mi hralo super. A odmítl si hat-trick, šli jste tam s Brunem sami na prázdnou bránu, respektive jeden obránce tam byl a ty jsi mu nahrával, přitom si střílet mohl. Tak to mám po svojom tatovi. Radšej nahrám než. Ako je to pekné a mohol som dať gól, ale mne nezáleží na tom, takže som spokojný s výsledkom, takže je to super. Benny, první zápas v novém roce nevyšel asi podle tvých představ, jak to utkání hodnotíš? Prostě musím pogratulovat soupeři, protože oni využili úplně z minima maximum. Jo. Dá se říct, že do stavu 3-0 prostě dali kvůli našim chybám. Jo. První gól naše chyba, druhý gól naše chyba, třetí gól a už ten pád já nechci komentovat. Takže byli lepší v tom proměňování. Jo. My jsme bohužel neproměnili šancky. Myslím si, že Vaňous měl 1000% šanci, kde prostě měl do prázdní kasy jenom doklepávat. To, co ho trápí už delší dobu, prostě dneska zase potvrdil, bohužel, i když nevím, proč takhle ho trápí, protože nemá absolutně z žádných stran nějaký tlak nebo něco a trefil tyčku, z toho šlo ven. Takže oni pak nám v zápětí dali góla, pak spadnete z koncentrací, nám dali druhého góla, de facto už jsme se svezli v tom, kluci byli nervózní. Na druhý poločas prostě jsme šli ze stavu 3-0, nabádal jsem je, že to není nic. Tam jsme taky prohrávali de facto 4-1, nebo tak nějak a otočili jsme výsledek na 4-4, že se dá prostě otočit ten výsledek, protože neprohrát s Tangem není ostuda. To je jeden ze 4 špičkových týmů v lize, takže jakákoliv neprohra dneska by, myslím si, že i pro nás by byl úspěchem, i když jsme si přáli vyhrát, ale prostě to nedopadlo a tohle budeme muset nějak trošku řešit, protože tyhle chyby se nám nesmí stát už v dalších zápasech, prostě v těch dalších zápasech. Jo. Takže bohužel nad tím musíme si sednout s hráčima, probrat, kde byly chyby, poukázat na to. Máme na to super teďkon čas, protože úterý letíme do Tuniska na ten mezinárodní turnaj, kde budeme týden. Tam si to řekneme, vyříkáme si to mezi sebou, protože někteří hráči byli naštvaní, že tam ten nedal góla, že tam ten nebyl na zadní.
některý právem, protože když vám tam Macarodek pošle 6krát na zadní tyč do prázdný míč, kde prostě tohle my trénujeme a tam nemáte spoluhráče, pak vás to musí naštvat, že jo? Takže neproměňovaní šanci do prázdné kasy. Pak z powerplay taky dvě tutovky do prázdné kasy nedáme. Jako tyhle věci všechno musíme probrat mezi sebou, aby jsme si našli příčiny a nic se neděje. Tohle prostě není žádná tragédie prohrávat z týmu, jako co je Chrudým a nebo Tango. Jo. To se může stát a uvidíme. Čeká nás ještě delší prostě vývoj té ligy do konce základní části a budeme se parat o to, aby jsme skončili první trojce tak, jak chceme. Poslední otázka, co říkáš na výkon tvého bývalého hráče Gabriela Ricka? Tak vůbec mě nic nepřekvapuje. Gaborik, i když není u nás, prostě, když jsem ho přivedl poprvé do České republiky, jsem viděl, co je v něm a jenom on to potvrzuje. Takže prostě ať takhle maká dál a on je takový typ dříčů, že chce prostě dosáhnout co nejvíc a myslím si, dneska patřil prostě mezi nejlepšími na říše. Nic jiného než pogratulovat jako celému týmu Tanga ani mi nezbývá. Takže všem a speciálně Tango i Gabovi prostě gratuluju.